Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady máme spor po týdnu. Bude to, bohužel pro ty, co mají rádi spor, tak to bude poslední díl. Protože, jak jsem říkal v informačním videu, tak budou úplně jiné hry. Ještě co bych chtěl říct na začátek, tak že vlastně nevím, jestli se mi podaří nahrávat GTAčko, tak jsem si řekl, že by bylo dobrý mít místo toho Dead Rising 3, protože bych chtěl mít vlastně Call of Duty, by bylo takový vlastně prostě soustředění, jo, takhle blabla. Ve středu, což by bylo to GTAčko nebo Dead Rising, to by bylo takový prostě řádění. A v pátek, což je prostě poslední den v týdnu, takže taková hororovka. To bych asi takhle viděl a to by bylo zatím vše, takže se můžeme pustit do hraní. Máme tady vlastně v té vodě, tady mu jenom přidáme nohy. Já bych mu oddělal aj... Tady ty trysky bych mu asi nechal. Ne, tak to se mu, to tomu tam ještě dám. Takhle. Tak. Víte, co to dělalo, ty trysky? Sprint, aha. Si to tam zase necháme, upravíme si to pak. Tak jo, jdeme. Teď se vylíhneme. Pojď. Jo, možná se budete moc těšit, protože bude video s nějakým jakože lepším youtuberem. Má 700-800 odběrů, takže doufám, že se mi to s ním podaří, protože už to mám trochu našláplý a... Takže doufám, že se to podaří, protože bych byl strašně rád. Takže se určitě těšte. Tak. Začátek nového dne. A pro vás i zcela nového, zvláštního a úžasného světa. Protahujte si své končetiny a plíce se vám naplňují vzduchem, který postupně vyvíjí váš nový domov. Co už. Závod ve vyvíjení právě začíná. Tak. Teď máme vlastně vyvíjecí tu, vývojovou fázi, tady máme tohle a to musíme celé naplnit, aby jsme si dostali dál do kmenové fáze, ale to my nebudeme potřebovat, protože, no, prostě už to asi nebudeme dělat, protože to nestihneme. Takže půjdeme někam. Tady jsou nějaké ty bíložravecké, tady by mělo být něco na žrádlo vždycky, tady jsou v tom okolí. Tady zkusíme se s něma přátelit. Tak. No, teď jsme si je našli, jsou taky bíložravci. Kdo je tohle? Potkali jste nový živočišný druh. Chcete se s nimi zkamarádit nebo si je znepřátelit? Nastavte svůj postoj a začněte pospívat nebo brčet. Tak, vím, všecko vím, dobré. Počkejte, kde jsi, to jsi. Aha, to je naše speciální schopnost, takhle. Tak teď se s ním zkusíme zkamarádit. Ano. Tak, dobrá práce. Sláva vítězi, čest porazeným. Jste na cestě za větším mozkem a bystřejším rozumem. Takže se nám vlastně toto kousek naplnilo. A ještě se přátelíme s nějakýma. Tak a uděláme si z nich úplný kamarády. Super. Ještě si je víc uděláme jako kamarády. Víte, tady byl ještě jedna? Jo. Tak.
což bude trochu těžší, ale snad to zvládneme. A je to tam. Co je tohle? Objevili jste novou část. Jen si představte, jaké úžasné věci se dají nalézt na ještě větších příšerkách a kostrách. Jo, tady máme plížení s Zetkem. A sprintík. Tak zabereme tady tuto hovadinku. Zkusíme se ještě s někým spřátelit, akorát bych se měl nažrat asi. Tak, bude tady něco pro mě. Bude tady něco pro mě, prosím. Haló, já mám hlad. Tady vlastně na mapce jsou tady to tyhle znaky a to znamená, že v tomhle okolí by měly být, ano, tady je jeden. Tam byly další. Tohle a to jsou vlastně to já žeru, že? Já jsem totiž bíložravec. Jeste ovoce. Já tady jsou rovnou. Aha, to jsou naši. Dobré. Zkusíme jít tady na ty někam. Tady na tenhle otazníček. Tak, teď jsme si potřebovali sprint, nevadí. Zbereme tady ještě novou část. Tak, a zkusíme to. Tak, pojďte, já se chci s váma kamarádit. Ano, na první hnedu jem udělali. Super. Podělej ty, ti nemou ani nohy. Ti jsou totálně chudí. A ještě tady na tebe. A vlastně za tyhle DNA body si budeme kupovat lepší a lepší to. Jo, teď máme větší mozeček. Nebo ne? Jo. Lup. Tak, já myslím, že bychom se mohli tady vlastně upravit. Síla mozku, nyní jste o něco chytřejší. Udělali jste první krok směrem k rozumu. Získali jste schopnost nalákat do své smečky spojence, kteří vám budou pomáhat během vašich dobrodružství. Tak, tohle je vlastně smečka. A my si vlastně, koho chceme, s kým jsme s kamarádi, můžeme vzít do té smečky. Já bych si teď šel domů vylepšit. A potom teda se ještě s někým zkamarádíme a uvidíme. Tak. Dáme si tady, že chceme. Ano, vidíte co? Super, super. No, už to vydloubni. Už to vajce hoď. No. Pojď. Prc. Super. Tak. Píšou mi kámoši, ale to neřešte. Tak. Toto nám tady nabízelo jedno, to nebudem dávat, jsou dobrý. A teď tady máme různý. Zloděj, proplachovač, to jo, to neznám. Zpívání dvojka, toto je všechno stejný, jenom si můžem ten vybrat, jak je hezčí. Já bych vzal tady to prase. Tady to. Tak, trochu ho upravíme. Já bych toto všechno prodal. A nakoupil bych jak kdyby znova úplně. Takže pusu máme, to bych ale tady... To bych dal takhle. Tak, aby to do toho trošku sedělo. Ještě bych to tady trošku stloustl. Ukažte, jo, to vypadá dobře. Teď mu dáme nějaký oči. To je všechno stejný. Tak. Ještě, jak to na ně bude vypadat? No to je jak prase. Ne, to nechci. Toto je moc takový vrah. Stydlivka. Ještě? Jo, to vypadá dobře. Tak si dáme stydlivku.
Tady máme ruky, chmatáky. O, ten je dobře namakanej. Tomu ale prodám, toto taky. Tak. Trochu ho zvětšíme. Tak. Je super. Ten byl vypadat teda. Tady máme teda, to jsou chmatáky, jasný. Póza, já potřebuji jenom pózu a zdraví, to je dobrý. Póza a zdraví, úder a zdraví. Póza 2, tady je póza 1 a zdraví. Já nechci zdraví, já chci hlavně tu pózu. Tak, póza je vlastně, to vám ukážu hned. Jak vylezeme, tady chci tancování. Asi nejvíc tancování, dvojku, jestli tady jo, rychlost a sprint, super, toto je super. Tak. Akorát mě štvou tady ty nohy, to vypadá úplně nepřirozeně. No nevadí no. Že on nemá vlastně žádný... Aha. Proto to vypadá tak divně. Tak. Trochu mu to tady vyboulíme. Toto bych teda trošku protáhl. Tak. Hop. Takhle. To vypadá jak debil teda, ale nevadí. Trošku ho tady prodloužíme. Tady to zase stenčíme a teď bych ho takhle nějak... No jo jo, to vypadá dobře, to vypadá dobře. Ještě zmenšíme ty nohy. Celý to tělo posunem dolů, tak to je super. Teď si dáme tady nějaký úder zdraví, plivnutí. To nepotřebuju nic a tady je dobrý plachtění a skákání. Půvab jednička. Půvab dvojka. Jo, toho bych si koupil víc. Tady mu dáme na nožky půvab. To je půvab 2, že? Ano. To je další půvab 2. Tak bychom mu to mohli dát třeba tady tak na ramena. A zbyde mi na to? Ano, zbyde. Tak. Dáme mu tady křídla. Ukažte, jak to vypadá. Jo, to nevypadá tak špatně. Bude mít na ramenách křídla. Jo, super. Dobře. A chtěl by to ještě nějaký odsas, ne? Nebo mu to tady jenom zkrátíme? Tak. Nebo ne, ty křídla mu dáme tady normálně. Tak. Ukažte. Dáme je takhle nějak a takhle od sebe. Super. Tak, už to nebudeme zdržovat. Dáme ho tak. A jdeme ještě chvíli hrát. Pojď, vylíhni se pěkně. Teď se naučíme všechny ty nový triky, co jsme si přidali. Tak, osobnost. Kouzlo osobnosti, tak, to je půvab. Zakroutíme řiťou. Póza. Ještě tady bude tanec. Jsou dobří. Tak, teď vyrosteme trošku. Zoom. Tak, a já bych si ještě dal tady toho do smečky. Dobré. A máme ho ve smečce tady. Tak, teď se zpřátelíme, šup šup. Zdravíčko, do své smečky jste přidali příšerku, lovte, zpívejte nebo tančete po louce, vyvedete, oni vás sledují. Super.
Tak, dojdeme ještě na nějaké otazníky, třeba tady na ten bychom mohli. Teď vám ukážu ještě to plachtění, že on prostě nespadne, že se to nabije a docela plachtíte. Tak. Pojď se mnou bavit. Uděláme půvab. Tak, jdeme tady zatím. Zatančíme. A uděláme pózu. Co je? Jo, jsme kámoši, dobrý. A ještě tady na toho jednoho to doděláme. Zatančíme. Super. Máme další kamarády, to je teda dobře. Ještě bych šel teda tady na to ty. Skáčem. Jdu úplně blbě? Ne, najdu. Tady jdu dobře. Dobré, tady jsou nějací, to už jsou 20, 40 dokonce, no toto. Jo, ten vypadá brutálně. Teď budou teda hodní těžci. Páni. Ty jo, ale ti jsou teda docela hard. Sakra, tak se to nepodařilo, no. Hňuposaur. No, se nedivím, jsi hňup, že se se mnou chceš kámošit. Tak, zkusíme tady tyhle. Ty jsi kdo? Stegič. Šup, zavrtíme řiťou. A s tím se zpíváme. A jsme kámoši, ještě nejsme. Tak, ještě dáme... Jo, dobrý, on ještě nezaspíval. Druhé kolo. Super. Ještě zkusíme nějaký. Tady to toho třeba. Tak, toto už je na dva pokusy. Tak, ty už se spojíme snad, ne? Ještě ne? Cože? Jak to, že jen na dva pokusy? Jsi takový zmetek, proč? No, pojď. Jo, tak s tím to už vyjde. Super. Tak, máme další už usměváčky, ještě to chce jednoho, aby jsme měli tady. Mládě by to chtělo. Pojď, mláďátko. Pojď se mnou bavit. Jo, s mláděte mi to v pohodě, to je dobrý. Tak, už máme dalších 109 pointů. Teda pointu DNA. Tak, a my bychom se mohli aj nažrat rovnou cestou. Tak, dáme si tady žranicu. Ty, nažer mi to. Tady je ještě něco. Super. A on si to tak podá, to je chytrý. Dobré, dobré. Ještě zkusíme tady tyhle. Tyjo, to jsou 25, ti jsou na mě naštvaní, jo, proč? Aha! Jo, tak to je dobrý. To jsou zmetci. Jak mě hned zabili. To jsou ale hovada. No nic, tak zkusím ještě nějaký jiný. Ne, teď nám zrovna migruje.
Migruje, jo. Nebo emigruje, já nevím. Ale prostě odchází nám kmen a my ho budeme muset najít. Ty se nám dva vylíhli, jo. Tak. Váš živočišný druh začal migrovat do nového hnízda. Nasajujte je, nalezněte svého partnera a nové hnízdo si zaberte. Tak. Teď dostaneme hezky. A tady po téhle čáře se musíme dostavit a za něma a musíme k ním dojít prostě. Tak. Cestou bychom mohli ještě tady to ty mravence jakýsi pozdravit. Ještě jim zatancujem. Snaž se taky, no. Vidíte, to je. Šup. Půjdeme za mládětem. To je jednoduchý. Tam zaspíváme. Tak. Pohoda. Půjdeme za to tím. Tam jen půvap. A ještě mu zaspíváme. Pojď, zpíváme. Super, už máme další kamarády. A migrujeme do nového hnízda. Pojďme, ještě jsou naštvaní. Ne, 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 ne. Ty ještě, že nezdechl. Ty jo, toto bude dlouhá cesta asi. Pojď, otoč to tady přes ten kamen. Moje smečka je za mnou. Je tady, dobré, je to dobré. Jo, aha, tady jsou jakýsi zdrhač. Dobré, dobré. Máme hodně kamarádu. A za to, že budeme migrovat, tak dostaneme 25 DNA, tady se to píše. Že super. A tady máme naše hnízdo. Tady jsou. Čau. Ano, našli jsme je. Čau ty. Tak. Zadupeme si. Zabrali jste toto hnízdo. Další generace se budou rodit zde. Tak tady se trochu dohýlujem. Ti jsou na nás naštvaní. Tak bych zkusil. Ne, tam ne, tam ne, tam nechoď. Bych zkusil tady u moře někoho. Jo, ti by se vzali celkem v pohodě. Tak. Tak, zkusíme to. Tak jim taky uděláme pózu. Aby jim zaspívalo. Ty jo, nám to vůbec ne ten. Půvap. Ty jo. Teď už nás asi pustí, jo, že? To je škoda. To je škoda, že oni tady máme jenom 25, no. Tak ještě zkusíme teda jeden. Pak už bych to ukončil. Co to je? Ne! Bože, co to je za zrůdu? Ne, mňa! No, zabil mi borce ze smečky. Ach jo. Tak já bych zkusil si tady s kamarádi s těma, těch tady moc není. Zatančíme jim. Tyjo, sám jsou ale hodně horší.
Cože? Co děláš ty zmetku? Dobré, dobré, to vyšlo. Zpívání vychází. Ještě se zeptáme taty. Zpívat, jo? Prosím, ať se to spojí. To je blázen. Zkusíme to ještě jednou. Budeme dělat to samé, co on, jo? Ještě jednou zpívat. A ještě jednou zpívat. Super, tak to se povedlo. Takže, a ještě tady je ten třetí. Takže ho doklepneme, ať máme všude smajlíky. Oni asi umíme zpívat, že? Tak. Čau. Tak a ještě se nám k tomu udělal mozeček větší. Lup. Super. Tak jo. Ještě schopnější mozek. Další krok směrem k rozumu. Máte větší mozek a mohutnější postavu. Ve vaší smečce je nyní místo pro dva. Máme tady dva. Super. Máme 250 pointů, ale teď bych tento díl ukončil. Je to asi poslední díl ze hry Spore. Možná ještě někdy budu pokračovat. Třeba když dohrajeme ty nové hry, tak bych se k tomu možná vrátil, nebo bych natočil třeba videjko, kdybyste chtěli. Protože máme to pěkně rozjetý, tady toho bíložravca. Budu strašně rád, když mi dáte like, abych věděl, jestli se vám to teda líbí. Komentáře, jestli chcete Spore někdy dál. A strašně děkuji za zhlédnutí. Ještě mám, v popisku bude facebooková stránka, je vás tam 52, ale na YouTube je vás jenom 35. Většinou to bývá naopak, že na YouTube bývá asi prostě o 30% víc lidí než na Facebooku, ale to je úplně jedno. Takže to už bylo asi všechno. Já vám děkuji ještě jednou za zhlédnutí. Budu moc rád, když mi dáte teda subscribe, jestli se vám video líbilo. Těšte se na nová videa. Na videa s nějakýma hostama a zatím se mějte. Čau.